Tak dobrý večer, dámy a pánové. Vítám vás v knihovně Václava Havla. Já jsem Jáchym Topol, který tady pracuje a my jsme dneska přišli, vy to asi budete vědět proč, protože přišel Tomáš Etzler. Dobrý večer, vítám, dobrý večer, děkuji vám. Dobrý večer. Dobrý večer. A vůbec nepřišel sám a jen tak, že by šel okolo na návštěvu, nebo jen tak, že by přišel diskutovat, ale jsme tady, protože Tomáš vydal další knihu, která se jmenuje Novinářem v Číně 2 nezešílet. A dost možná, že některé z vás už tady byli před časem, kdy jsme uváděli tu první knihu Tomášovu, tedy ne úplně první knihu, ale první knihu zevrubně se týkající Číny. A ta se jmenuje Co jsem to pro Boha udělal. A já myslím, že můžeme Tomáši dneska mluvit a číst taky z té knihy a myslet na to, že mnozí tady z příchozích nejsou synoložky a synologové a dokonce někteří z nich ani tu knížku nečetli. Takže se ji pokusíme představit, jestli dovolíš. No já taky nejsem synolog, já mám takové zvláštní vztahy s těma synologama. Mám jednu spřátelenou skupinu synologů a pak je tady řada synologů, kteří jako na mě celou tu dobu útočili. Já nejsem synolog, já jsem tu zemi nikdy nestudoval, nehovořím tím jazykem, ale já jsem tu zemi celou procestoval, hovořil jsem tam s tisíci lidmi. Takže jako myslím, že z toho empirického hlediska ji znám tu zemi. A já jsem si připravil různé kousíčky, abychom tu knihu nějak uvedli ve vaši známost. A myslím si, že vždycky kousek přečtu a potom o tom kousku necháme Tomáše pohovořit. A vůbec, ať říká, co chce, že jo, to nás vlastně všecko zajímá. A budeme se bavit asi tak hodinku a pak bude půlhodinka na dotazy. A já vypálím hned ten začátek a přečtu. Bylo 1. ledna 2009 a já začínal svůj 3. rok v Číně na pozici zpravodaje České televize. Skutečnost byla taková, že jsem nikdy předtím nedřel jako v letech 2007 a 2008. Mohl jsem si za to vlastně sám. K plnému úvazku pro ČT jsem si nabral také práci pro CNN a ještě švýcarskou veřejnoprávní televizi SRF. To jenom, aby nám bylo jasný, že to nebyl jen tak nějaký novinář, ale mluvil do celého světa. A teďka, jak to tam bylo. Já tě za chvilku pustím ke slovu, jo, ale nejdříve nechme Tomáše spisovatele. Po těch 2 letech mi ale došlo, že Čína je tím nejtěžším místem, kde jsem kdy pracovně působil. Dnes tvrdím, že to tam bylo horší než všechny válečné zóny, ve kterých jsem prožil 5 let. Dobře, v Číně po mně nikdo nestřílí, nejsou tady minová pole, ani na vás nepadají rakety nebo jiné objekty, které z vás mohou udělat maso na guláš. Ale považuji tu zemi za ultimativní válečnou zónu pro každého zahraničního zpravodaje. Čína, co by komunistická či lépe fašistická diktatura, samozřejmě nectí svobodu slova. Drtivá většina tzv. Novinářů pracujících pro čínská média nejsou ve skutečnosti nic jiného než dělníci propagandy komunistické strany. Čínští komunisté nenávidí práci, kterou my nezávislí novináři vykonáváme a bojí se jí. Děsí se, že pátráme po tom, co se v Číně skutečně děje, po faktech, po pravdě. A dělají vše proto, aby nám naši práci stížili, znepříjemnili nebo rovnou znemožnili. Tomáši, tohle je teda úžasný vstup do té práce, kterou jsi tam další roky a roky vykonával. Prosím tě, ta knížka je plná různých tvých střetů s tou policií. Tam popisuješ svý různý opravdu záchvaty vzteku. Jako každý, kdo tu knížku dočte, nebo kdo slyší je tenhle kousek, jak to tam šlo přežít, to je moc obecná otázka. Ale co jim tam vlastně na vás, novinářích, teda vadilo? Tak oni jako každá jako autoritativní vláda jako se snaží skrýt to, co prostě zejména zneužívání třeba lidských práv, to, co dělají špatně, nebo to, co z našeho hlediska, západního hlediska dělají špatně, což je třeba uvěznění přes 1 milion Ujgurů, v provincii Xinjiang. Teď se třeba velice podobná věc děje v Tibetu, kdy oni na to jdou trošku jinak. V Tibetu moc se o tom nepíše. Tam je nuceně přes 1 milion tibetských dětí ve věku 4 až 18 let jsou v internátních školách. Oni prostě násilím odeberou od těch rodin a teď prostě ty děti vyrůstají v čínské škole internátní a ty rodině ji pustí, ty rodiče vidí jenom jedenkrát ročně. Když se domů vrátí, tak ty menší děti už neumí ani tibetsky, ty už prostě mluví jenom čínsky. A je to prostě strašné a samozřejmě novináři, jako kdo tohle zjišťuje, oni se tím chlubit nebudou. Když se tohle zjistilo, tak oni tvrdí, jako no, my je vzděláváme, ale to není vzdělávání, to je genocida jako kulturní, jako i těch Tibetanů, kdy oni přicházejí o svoji kulturu, o svůj jazyk a takhle. Čili oni se snaží strašnou spoustu věcí zatajit, ale jako součástí každého novináře prostě, součástí práce každého novináře je odhalovat tyhle věci, jako já třeba na tu Čínu, já jsem tam zažil i pozitivní momenty, ale já třeba na tu Čínu mám, já z té Číny mám třeba naprosto jiné zkušenosti, než právě třeba mají ti sinologové, co tam třeba jedou studovat ten jazyk, nebo porcelány, já nevím, nějaké dynastie, a nebo prostě businessmen, kteří tam jsou, kteří vydělávat peníze, jako to je jediný jejich účel. Jako my tam zjišťujeme, co se v té zemi děje, co se v té zemi, jak ta země funguje, a ne všechno je tam prostě pěkné, jo. A oni prostě opravdu dělají všechno pro to, aby nám tu práci jako znemožnili. Já jsem tam byl 23krát zatčen celkem, nebo zadržen. Ta zadržení můžou trvat 30 minut, ale můžou trvat třeba i 48 hodin. A účelem těch zadržení jako není, že by tě chtěli si něčeho obžalovat, protože že si porušil čínské zákony. To má jediný účel, vystresovat a ponižit. A funguje to. Nesčetněkrát jsem tam byl vyhožen z provincií, z měst, z okresů, z ulic, přestože prostě jsem nedělal nic ilegálního. Nesčetněkrát mi byly zabaveny, respektive říkám, ukradeny natočené materiály, ať už kdysi kazety, nebo potom později paměťové desky. Já si pamatuju, já jsem tam chtěl ještě, jsem se dohadoval s Vyšehradem, že jsem tam chtěl ještě mít jednu kapitolu, která tam nakonec není, právě o jednom takovém tom zatčení, to bylo v provincii Yunnan, kde jsme sledovali takového rolníka z údolí od řeky Mekong, která se tam jmenuje Li-ťang, a protože tam se stavili přehrady a zatopili mu, jako políčka, zatopili mu barák. A tomu ani tak nevadilo, oni je přestěhovali někam jinam, ale mu vadilo, že prostě hrobky jeho předků budou pod vodou. Tak prostě jsme dělali jako jeho životní příběh a když jsme za ním jeli, oni mě zatkli už na cestě tam. Oni nás zatkli v restauraci, oni prostě si všimli, že tam jako, já vůbec nevím, jako já jsem se díval, jestli nás někdo, já jsem se tam jako naučil, já jsem se tam pořád díval přes rameno, kdo mě sleduje, kdo mě fotí. A my jsme z toho letiště jeli asi 4 hodiny do té vesnice a já jsem se díval opakovaně a neviděl jsem, že nás někdo sleduje z toho letiště. Ale pak jsme si sedli někde na oběd v restauraci a přišla tam ta tajná policie, jako, že prostě si musíme jet, ale dojezte napřed, dojezte svůj oběd. A no pak nás teda vyslýchali asi 4 hodiny, pak nás odvedli zpátky na letiště, ale už neletělo žádné letadlo zpátky do Pekingu, tak mě ubytovali kousek od letiště v hotelu a před tím mým pokojem celou noc stali 2 policajti, aby nemohl, jako, a druhý den mě eskortovali na... Čili to opravdu byly velice nepříjemné momenty a byly tam jako prakticky pořád. Taky člověk na prvních stránkách ustrne vlastně nad tím popisem skutečnosti, která se člověka dotýká každý den, a to je třeba ten smog. Jo? To vlastně člověk jakoby čte a nevěnuje tomu pozornost. A když popisuješ, jak prostě se svou těhotnou ženou máte v bytě ty čističky vzduchu, a to jste ještě privilegovaný lidi, že jo, vlastně západní novináři, tak si člověk někdy říká, jak tam prostě lidi můžou žít. No, nicméně to, proč ty jsi tam vlastně byl a tak dlouhou dobu setrvával, tady máš taky. Přesto všechno a s tím vším. Práce zahraničního zpravodaje mě stále nesmírně bavila. Uvědomoval jsem si její důležitost a potřebnost a byl jsem hrdý, že ji v tak obtížné zemi, jako je Čína, mohu dělat právě já. Miluji hledání příběhů, zajímavých témat a jejich dokumentování. Baví mě hovořit s lidmi, cestovat a miluji dobrodružství. I v této knížce věnované Číně si odskakuješ do Afghánistánu, tuším. Ano, já jsem totiž nadále spolupracoval se CNN i přes ten svůj nástup do České televize a oni mě posílali jako často do Afghánistánu, do Pakistánu a potom později i do Sýrie, na různá taková místa. A já jsem vždycky říkal, že já jsem byl vždycky hrozně šťastný, protože já jsem si říkal, já si tam jedu odpočinout do toho Afghánistánu, protože víte co, jako v těch válečných zónách, jako dobře, jsou tam bitvy, jako já jsem byl zraněn ve Faludži v Iráku v roce 2004 v bojích. Přišel jsem tam o řadu kamarádů, desítky novinářů, jako už jsou mrtvých jak na Ukrajině, tak dneska v Gaze. A je to nebezpečná práce, ale víte, každá bitva jednou skončí. Každá bitva, jako ta bitva taky může mít třeba půl hodinu, může mít týden, může mít 3 měsíce, ale skončí. Navíc já jsem z toho Afghánistánu jezdil zpátky si odpočinout prostě do svého bytu v Atlantě nebo později v Berlíně. V té Číně nebylo kam utéct, jako tam to bylo pořád. Jako tam jsme věděli, že máme odposlechy doma, my jsme věděli, že máme odposlechy v redakci, odposlouchávali nám telefony. Tam opravdu jako nebylo kde utéct. A jinak v těch válečných zónách, ale si můžete potom, tam se můžete normálně bavit s lidma na ulici, tam si můžete domluvit rozhovor s ministry, rozhovor s prezidentem země, s králem země, s různými experty. V Číně to bylo strašně těžké. A já bych chtěl říct ještě jednu věc, jako to já tam píšu jako o tom, jak to tam fungovalo tenkrát, když jsem tam byl v těch letech 2006 až 2014, když jsem tam pracovně působil. Ale jak já vidím, co se tam děje dneska, já si myslím, že já jsem ještě zažil zlaté roky té novinařiny, protože od nástupu Si Ťin-pchinga si ta situace strašně zhoršila lidskoprávní, jednak v Číně, ale i tady jako se zahraničními novináři. A já jsem pořád ve spojení se svými kamarády nebo se svými bývalými čínskými kolegy a oni mi říkali, Tomáši, tady už dneska nelze jako natočit jako skoro už ani reportáž o turistickém ruchu, jako tady prostě jako, to je úplně, a já když se dívám třeba na BBC nebo na CNN, tak hlavní věc, co oni dělají z té Číny, jsou živé vstupy, protože už se nedostanou k tomu natáčení v těch regionech jako tak často nebo tak jednoduše, jak jsme se dostávali my, nebo relativně jednoduše. Ty jsi vlastně od dětství a samozřejmě do té Číny si odjížděl už nějak jakoby vnitřně vybaven s nějakou úctou k lidským právům, k osobní integritě člověka. Já prostě tady přečtu zase maličkatej kousek. Jo. Odpůrci totalitních represivních režimů jsem obdivoval od malička. S tatínkem jsme doma poslouchali Hlas Ameriky. Jako profesor češtiny a literatury měl táta přístup ke knihám, které jste v knihkupectvích za komunistů v Československu nesehnali. Takže ještě před maturitou jsem znal práce Václava Havla, Alexandra Solženicina, George Orwella a jiných zakázaných autorů. Od samotného příjezdu do Číny mě místní design zajímal a chtěl jsem svět informovat o tom, jak těžký a nebezpečný odpor vůči režimu v zemi je. A ty se setkal dokonce jedním z nejslavnějších čínských disidentů, dnes bohužel již mrtvým, Liu Xiaobo, já asi to jméno vyslovuju špatně, a dokonce si, a my jsme v knihovně Václava Havla, byl takovým propojením mezi Václavem Havlem a tímhle statečným Číňanem. To mi Liu Xiaobo je jeden z nejúžasnějších lidí, které jsem kdy potkal. My jsme si s ním dali sraz, on v roce 2007, v jedné čajovně. Já ještě musím podotknout jednu věc, protože tam jako ještě rok předtím by to bylo nemožné, ale Číňané byli pod obrovským tlakem, protože v roce 2008 měli olympiádu v Pekingu, letní, první, a prostě, aby uvolnili trošku podmínky pro zahraniční novináře. Čili oni povolili prostě jako od ledna 2007 do října 2008 trošku povolili ty šrouby. A to teda na papíře povolili. Samozřejmě v mnoha provinciích jako to neplatilo, jak říkám, jako zatýkali nás i přesto, ale my jsme mohli dělat rozhovory i s disidenty jako i hlídanými, protože Liu Xiaobo byl hlídaný, on měl prostě, nebyl v domácím vězení, ale měl tam nasazenou prostě, jako před jeho bytem byl stůl, u kterého seděli pořád 2 policajti a monitorovali, co dělá. Takže on nám řekl, když přišel do té čajovny, že venku čekají 2 tajní na něho. A byl nesmírně jako klidný, takové velice příjemné maníry měl, jako velice jako kultivovaný člověk. A říkal, že ho Václav Havel nesmírně inspiroval, on sám napsal chartu 2008, ve které nevyzýval k zvržení komunistické strany, ale chtěl svobodné volby, svobodná média, konec cenzury jako k žádnému násilí nevyzýval. V tu dobu byl také šéfem čínského pen klubu, nebo prezidentem čínského pen klubu. A já jsem měl obrovskou já jsem netušil ještě co se bude dít potom, jako po tom rozhovoru. On nám o té chartě neřekl ještě. Ta charta vyšla, my jsme s ním dělali rozhovor 2007 a ta charta, on ji potom publikoval na internetu v roce 2008. Ale to už byl, hned potom byl zatčen, kvůli té chartě byl zatčen. A mě hrozně jako imponovala ta jeho odvaha a on už se totiž proslavil, když to řeknu v uvozovkách, během protestu na náměstí Nebeského klidu. On tam 3. června vyjednal, že armáda pustila z toho náměstí tisíce studentů, kteří byli ochotní odejít. A on dneska je kreditován s tím, že zachránil pravděpodobně těch další tisíce životů, těch jako on byl potom zatčen potom masakru na náměstí Nebeského klidu, ale sloužil poměrně lehký trest. Byl ve vězení jenom pár let, protože i ti komunisté uznali, že on se snažil vyjednat jako odchod těch studentů, aby tam nedošlo k tomu ještě většímu masakru. A já jsem se ho ptal, jestli nemá strach, že půjde znovu do vězení. A on se na mě podíval a v podstatě řekl, že to je součást jeho práce. Že to je součást jeho pracovní náplně, a jako strašně mě potvrdil mi, že nejenom tu svoji odvahu, ale i on říkal, jestliže chcete žít důstojný život se ctí, nemůžete v zemi žít v zemi, jako je Čína, a mlčet. To je v tomhle je velká naděje, protože je fakt, že tu Čínu popisuješ velice ostrým pohledem. A já po přečtení těch dvou knih, ale samozřejmě i po tom, že se zajímám a čtu si a tak dál, mám opravdu pocit až jako strachu z této obrovitánské Číny. A my k tomu dojdeme, ty potom v těch dalších kapitolách mluvíš i o čínské rozpínavosti. Ale já ještě abych podtrhnul tvoje slova svědectví o tom držiteli Nobelové ceny, statečném čínském dizidentovi, který strávil tolik let ve vězení, tak vám přečtu maličkou ukázku rozhovoru, který Tomáš vedl s jeho paní, s manželkou Li Xiaobo, která tedy strávila 8 let v domácím vězení. Jenom k tomu chci říct, Li Xiaobo byl napřed začen a pak dostal v roce 2010, myslím, dostal Nobelovu cenu míru. A jakmile dostal tu Nobelovu cenu míru, tak jeho žena, která neudělala vůbec nic, nebyla ani obviněna z ničeho, ani obžalovaná, ona je fotografka a básnířka, ji uvrhla ta komunistická strana do vězení a ona 8 let strávila v panelákovém bytě, ona tam málem zešídala. Ale předtím, než na ní bylo utvořeno to domácí vězení, my jsme se s ní setkali, mohli jsme s ní mluvit. Ptá se Etzler. Proč si myslíte, že váš manžel dostal tak tvrdý trest, zeptám se jí. Ukazuje to, jak je strana křehká. Bojí se dokonce i pera, hlasu, jiného názoru, říká s opovržením. Ptám se jí, zda se za poslední dekády ohromného ekonomického růstu v zemi přece jen něco nezlepšilo i v politice. Za posledních 20 let jsem mnoho změn neviděla, potáhne si z cigarety. Normální lidé ve světě nemůžou rozumět nebo pochopit zemi, ve které žijeme. Je to velmi těžké. My Číňané nemáme moc náboženské cítění. Mám pocit, že žijeme jako zvířata. To bylo co věta, to bylo strašně silné, jako nesmírně silná žena. Já jsem ji ale potkal, ona tady byla v Praze v roce 2019, když bylo 30. výročí sametové revoluce. Ona je tady přivezla nějaká skupina z Prahy, teda promiňte, z Berlína, ona dneska žije v exilu v Berlíně, ten naprosto zlomený člověk. My jsme spolu byli i na pivo, ona párkrát se rozplakala u toho, to je úplně naprosto zlomený člověk. A ona má zákaz, ona žije v tom Berlíně, ale má zákaz veřejně vystupovat a má zákaz mluvit z médií, protože a ona to dodržuje, protože oni mají v Číně jejího bratra. A kdyby ona si otevřela pusu, tak ten její bratr dostane 5-10 let za něco, oni si něco vymyslejí. Takže je to strašný. No. A navíc ji obtěžujou a sledujou i v tom Berlíně. Já vám na podtržení přečtu kousíček z další kapitoly. Poslední 4 generální tajemníci čínské komunistické strany, tedy prezidenti země, měli každý svůj slogan. Současný prezident Si Ťin-pching si vymyslel čínský sen, respektive ho okopíroval od Američanů. Co tím myslel, pro mě zůstává záhadou. 100 miliony Číňanů dnes totiž prožívají spíš čínskou noční můru než sen. Od jeho nástupu k moci v roce 2012 se katastrofálně zhoršila již tak špatná lidskoprávní situace v zemi. Zlikvidoval nebo jinak umlčel poslední hlasy čínského disentu. Jejich právní zástupce zrušil desítky nevládních a neziskových organizací, které pomáhaly hlavně chudým, nevzdělaným Číňanům. Zintenzivnil genocidu Tibetanů, Ujgurů a jiných menšin. Na kontrolu té jediné správné čínské populace Chanů zavedl systém sociálních kreditů a po celé zemi nechal instalovat 100 miliony kamer. Ty rozpoznají vaši identitu, rasu, ale už i náladu. Prezident si tak může v přímém přenosu kontrolovat pohyb každého Číňana. K tomu zrušil 10letý prezidentský mandát a učinil se tak čínským Führerem na doživotí. Já jsem říkal, jak když jsem přijel do té Číny, tak tam, jako, já bych dneska jako nebyl schopen ty reportáže natočit z řady důvodů. Ještě pár věcí chci říct. Já když jsem přijel jako tenkrát do té Číny, tak já jsem, s pár disidenty jsem se byl ještě schopen setkat. Já jsem se s nimi setkal z několika v Pekingu, z několika v Chengdu. Oni už tam dneska nejsou. Oni jsou buď všichni po smrti, nebo ve vězení, nebo v exilu, někde žijou ve Spojených státech, nebo v Berlíně, nebo někde, a nebo mlčí, bojí se mluvit. To samé, já jsem tady hovořil, jako ty jsi četl v té první ukázce o těch jako dělnících propagandy, o těch čínských novinářích. V roce 2728 se v některých provinciích občas na internetu nějaký prostě jako odvážný novinář publikoval nějaký investigativní třeba článek o místní korupci nebo o místním znečištění. Často se za to skončili ti odvážní novináři ve vězení. To je všechno pryč dneska. Tam on úplně zničil prostě i ty zárodky té civil society, jak se říká, té občanské společnosti a prostě ta situace je tam daleko, daleko horší a ten dissent jako je prostě zmizel, vyhlazen. Jako. A dneska já tam píšu 100 miliony kamer, teď už je přes miliardu těch kamer. My bychom, jako, já vám řeknu, já když jsem přijel do Číny v tom roce 26, 27, tak jsem prostě šel na nádraží, koupil jsem si jízdenku a jel jsem někam vlakem. Potom někdy v roce 2010 už si naskenovali můj pas a hned to poslali policii, kam jedu, prostě nafaxovali to. Dneska to nepotřebujou. Oni prostě, když vjedete do země i jako turista, oni vám na letišti naskenují obličej. A pak, když vás budou chtít najít, tak vás najdou, pokud teda nejste někde v lese nebo v horách, když se pohybujete někde v nějakém čínském městě, tak vás najdou prakticky během minut, když prostě vás zachytí někde ty kamery, protože ty kamery mají rozlišovací schopnosti a těch kamer už je dneska přes miliardu v té zemi a ten počet stále roste. Tahle ta knížka, jsem si jist, není fascinující jenom tím svědectvím, kterým rozkrývá Čínu, teda tu obrovskou velmoc, a která popisuje ten život tam, sondy do života obyčejných lidí i nejrůznějších prostě papalášů, biznismenů, gangsterů, všecko tam najdete, ale mně připadá fascinující pro čtenáře i kvůli tomu, že vlastně sleduje neustále život toho, kdo píše. Že vlastně ten spisovatel Tomáš tady vám předkládá nejen fakta o té zemi, ale fakta o sobě. A je to tak obrovská nálož, tak strašně těžký, jak ty jsi tam musel vlastně žít, to si popisoval, ty zatčení, smog, prostě bezvýchodnost, depresivní věci, že teda není divu na dalších řádkách, takže jsem nakonec po 2,5 letech v Pekingu přece jen skončil u psychiatra, jak mi předpověděl jeden zkušenější kolega. Opravdu jsem zralý na prášky, nejsem jen přepracovaný a přetažený, zvládl jsem války, tak proč mě válcuje tahle komunistická žumpa? Věřil jsem ale, že chlast prozatím na boj s mými démony stačí. Utápěl jsem je. A to i přesto, že mi jeden lékař řekl. Co pak o to? Alkohol je nejlepší, co lidstvo na sklidnění nervů a utišení duševní bolesti vymyslelo. Má ale strašlivé vedlejší účinky. No, tam to bylo, já když jsem dával dohromady tu knihu, to bylo, mě oslovila některá nakladatelství, když jsem se vrátil po 26 letech v zahraničí do České republiky v roce 2017. A když jsem se teda rozhodl, že napíšu knihu o Číně, tak já jsem uvažoval, jako o čem ta kniha má být, jako jak jsem říkal, dobře, bude o Číně, ale jak říkám, já nejsem sinolog a pak jsem si říkal, nikoho nebude zajímat, co se dělo v Číně v roce 2007, 2008. A pak jsem si teda řekl, že ta bude kniha příběhů, protože já jsem těch příběhů strašnou spoustu zažil, potkal jsem tam strašnou spoustu zajímavých, fascinujících lidí. A říkal jsem si, pak jsem teda přišel na to, že tím pojítkem, tou páteří té knihy bude ten můj příběh. A já se přiznám k jedné věci, jako já jsem v té Číně opravdu jako zvlčel. Mě tam hráblo, když to řeknu jinak. Jako já jsem prostě, a já jsem se rozhodl, to bylo taky velice těžké rozhodnutí, ale při tom psaní prostě, jak až půjdu z kůží na trh. Ale já jsem se rozhodl, že tam se ten psychický sešup, že to té knihy chci dát. A já nejsem jediný, jako já jsem to zažil prakticky jako u drtivé většiny těch novinářů. Jako, a všichni prošli tím samým. Já si pamatuju, když se tam střídali třeba novináři v CNN, reportéři, tak všichni napřed přeli nadšení, jako jak je to skvělé, Čína, země miliardy příběhů, osudů lidských a takhle. Pak napřed vždycky zmizely to nadšení, pak zmizely ty úsměvy, pak začaly nadávky a pak už byl tam takový výraz štvané lišky. Jo? A prošli s tím úplně všichni, jako mi to bavilo pozorovat v podstatě ty lidi, jako a čili jako já jsem si říkal, že tu knížku prostě, když tam píšu o sobě, jako to je v podstatě autobiografie zahraničního novináře v Číně v té době, že tam prostě musím jít s tou kůží na trh úplně se vším, protože já tam píšu o věcech, které bych jako nechtěl říkat ani svým rodičům, jako kdyby byli naživu, co jsem tam vyváděl. A já jsem to tam napsal, ale já jsem si říkal, že prostě tu knihu nebudu nějak sterilizovat, že prostě nebudu nějak přikrašlovat to, co se mi tam dělo, nebo co jsem tam vyváděl, co se tam se mnou dělo, protože pak ta kniha nebude pravdivá, nebude autentická. Ale přiznám se, lehce se to nepsalo. Já jsem opravdu rád, že jsem to dopsal. Jako. Ne, když jsem to četl právě, tak jsem myslel někdy na termíny jako politická korektnost a tak dál, ale říkal jsem si přece jen, tady jsme pořád v zemi Jaroslava Haška, Bohumila Hrabala. A vy, když čtete, jak ten Tomáš má v sobě už 7. pivo nebo kolikátý a jde a vyrve bankomat, jo, tak to spíš pochopíte než čtenáři, kteří jsou uvyklí na to, že novinář má především být jako uhlazený a vyvažovat a nestraný a tak dále. Jo. Přesto se tě musím zeptat, jestli jsi měl i nějaký třeba negativní reakce. Jo. Ty tady píšeš. Jo. Choval jsem se v Číně občas jako šílenec, jako hul. Jo, ale já mám pocit, že to byl styl vlastně přežití. To byl a to byla podle mě taková možná nějaká ochranná reakce na to prostředí. Jako já jsem tam jako v celkem, jako já jsem se stal jeden z nich, když to tak řeknu. Já jsem tam nějak metamorfoval v Číně tady z tohoto hlediska. A jako negativní, mě hodně moji čínští kolegové mi říkali, jako ty už bys tady měl skončit. Tak jako, my tě nechceme urazit, ale nejsi už tady příliš dlouho. A jako, už to by tady jako z toho jako opravdu začínal hrabat. Jako, já tam píšu o tom svém kolegovi z České televize. Takhle, on byl z České televize, pak dal výpověď, jako je to Čech, vynikající kameraman Petr Svidenský. Mimo jiné, to je, já tam píšu tu epizodu, to je ten kameraman, co natočil Klause, jak krade pero, jo. Jako nejslavnější video České televize, která kdy udělala jako zpravodajství České televize, které kdy vzniklo. A on mi potom říkal, že já jsem se choval takovým způsobem, že on se mnou bál uši chodit do hospody, jo. A takže já jsem právě, já doufám, že už to je pryč, já doufám, že jsem prostě prošel nějakou sociální rehabilitací po té Číně, jako napřed teda, já jsem teda do té Číny jezdil i později, já jsem skončil v televizi k 31. březnu 2014, ale pak jsem ještě 3 roky zůstal v Hongkongu a jezdil jsem často do Číny natáčet, ale pro korporátní entity, pro různé podniky, podnikatele, zejména ze Švýcarska. A to je zase úplně jiné, jako to už vás nikdo nehoní, to se o vás stará ta korporace, ten podnik a vy natáčíte, jak tam krásně vyrábějí něco a jako to už je úplně zase jiná, takže tam už možná začala trošku ta moje rehabilitace, ale nejezdilo se mi tam lehce. A já si doufám, že jsem prostě, jak říkám, vrátil jsem se do České republiky v roce 2017 do Prahy, takže snad jsem nějakou tou, jak se říká, sociální rehabilitací prošel, ale já jsem, jak říkám, já jsem tam prožil pár jako velice těžkých let, potom v té Číně, zejména už v těch letech 2012, 2013, začal se mi tam rozpadat ten vztah a také mimo jiné a nepsalo se mi o tom opravdu lehce, ale říkal jsem si prostě, jako jestli prostě chci pokračovat a musím pokračovat v tom stylu, jak jsem začal ten první díl a hlavně, já jsem si to řekl už předem, že to prostě napíšu i o sobě, jakým způsobem ta Čína na mě zapůsobila a jakým způsobem mě svým způsobem zdevastovala, jo? Ale já doufám, že jsem se z toho dostal. Teďka bych jenom ještě chtěl jednu věc. Čína, ta na rozdíl od velmocí v minulosti nikdy vlastně neútočila příliš. Jo? Na rozdíl od Evropanů, kteří projeli celý svět, jo? Na rozdíl od dalších říší, ta Čína zůstávala tou jakoby říší středu. A teď tahle ta knížka mimo jiné je svědectvím o tom, že ten režim, komunistický mu říkají, ale je to gangsterský režim, se k těm mnoha milionům občanů chová jako k otrokům. Ale Tomáši, ty jsi podnik cesty ve Východočínském moři, v Jihočínském moři, na ty ostrůvky, na ty útesy někdy, kde vlastně ta Čína se snaží expandovat. Jako Čína, jak se chová k Bhutánu, jak se chová k Nepálu, o Tibetu vědí všichni. Ale jak se teda Čína chová v těchto vodstvech? Ty jsi byl jeden z mála novinářů, který podnikl cestu na Senkaku, Japonsko, na Spratlyovy ostrovy a dál. Tohle to jsou místa, které myslím, že bys mohl popsat, protože v českém prostředí je to teda naprosto neznámá exotika. Filipíny, Japonsko. Já věřím, že Čína má do budoucna velice jako rozpínavé plány. A nejenom tady tyhle oblasti, o kterých jsi zmiňoval, ale já si pamatuju, já jsem byl v roce 2017 pracovně v Moskvě se CNN na 2 měsíce a ostal jsem se, jeli jsme dělat natáčení něco do Vladivostoku a to byla strašná spousta Číňanů ve Vladivostoku a jeden z nich, jako, já jsem se s ním dal do řeči, jeden z nich mluvil anglicky a já jsem mu říkal, co tady děláte? A on říkal, no, jsme tady na dovolené a jezdíme se tady dívat, jak nám to Rusové udržujou. A, protože Vladivostok byl součástí, jako ta jihovýchodní Sibiř, to byla součástí Mančurie. A Číňani si to budou chtít vzít všechno zpátky. Spratlyho ostrovy jsou v Jihočínském moři. Jihočínské moře je obrovská vodní plocha prostě v západním Pacifiku, která má přes 1,5 km² a je tam řada mělčin, ostrůvků a atolů korálových útesů, které si nárokují země Vietnam, Malajzie, Indonésie, Brunei, Filipíny, Tajwan. A pak přišla Čína a řekla, vypadněte, to je všechno naše. Prostě zabrala, tvrdí, že ona dokonce chce pro... Tvrdí, že celá ta voda, celé to Jihočínské moře, že patří Číně. Filipíny je vzali k soudu mezinárodnímu, že Čína, co tam začala dělat, oni na těch mělčinách začali stavět ostrovy, tvrdili napřed celému světu, jako, že to vyvíjejí pro turistický ruch. Dneska na těch ostrovech jsou ponorkové, raketové, letecké základny. Někdo říkal, že to je takový pás v přípravu jako na boj se Spojenými státy. A každý, jako teď se o tom zase hodně psalo i v českých médiích, bylo to i v české televizi, jsou tam stále čím dál agresivnější. Já jsem se tam vypravil, to byl jako jeden z nejšílenějších výjezdů, ale jako nejlepších, jako nejšílenějších v tom jako dobrém slova smyslu. Já jsem se tam vypravil v roce 2014, předtím jsem byl na těch ostrovech Senkaku, kdy to jsou ostrovy, které jsou jako hodně na jihu Japonska, jsou v podstatě jenom pár set kilometrů od Tajvanu a nárokuje se i Čína, ale Čína si nárokuje v čínském tisku a v čínském tisku nevidí nic, jako v tom oficiálním tisku, nic, co by neschválila komunistická strana, kde různí lidé tvrdí, že i Okinawa patří Číně. Já jsem jenom seděl u takové večeře, prostě nějaká partička se dala dohromady, šli jsme do restaurace a byly tam prostě 2 Japonky, ale byl tam i nějaký starší Číňan, což byl jako nějaký důstojník bývalý jako čínské lidové armády ve výslužbě už. A on tam prostě po několika drincích říkal, že ne Senkaku, ne Okinawa, jednou celé Japonsko bude čínské zno. A ty Japonky se úplně vyděsily a on říkal, ale nebojte se, děvenky, to nebude za vašeho života. My nikam nespěcháme, my máme dlouhodobé plány dopředu, takže ta čínská rozpínavost tam je, jako ty jsi zmiňoval Bután, Nepál, možná jste zaregistrovali v posledních 2-3 letech, byly velice násilné srážky na čínsko-indických hranicích, kdy Čína si nárokuje indická území. Tam je naštěstí, ti Číňani dodržují, oni tam mají jakousi mezinárodní dohodu, že myslím 1,5 kilometru podle těch hranic, že nesmí být žádné střelné zbraně. Takže oni se tam mydlí a zabíjejí prostě klacky, lopatami a prostě železnými tyčemi. To vypadá jak bitva u Lipandy, když se z toho objeví nějaká videa. Takže ta Čína, jako já si myslím, že bude problémem do budoucna. Ale zase bude problém pouze, jestli se tam udrží komunistická strana u moci. Ale jestli ano, tak tím problémem bude. Doplním opět četbou. Nikdo doposud Čínu nezastavil. Na jaře 2022 velitel amerických sil v indopacifickém regionu admirál John Aquilino potvrdil, že Čína v Jihočínském moři plně militarizovala 3 uměle vytvořené ostrovy. Na atolech Mischief, Cross a Subi dnes stojí plně funkční čínské vojenské základny. A podle leteckých a satelitních snímků čínští komunisté stavějí další na dalších 3 umělých ostrovech. Čína se skutečně chová jako nacistické Německo ve 30. letech minulého století. A pokud jí svět tady v Jihočínském moři, a tím mám na mysli i Tajwan, nezastaví, čínský fašistický režim půjde dál. Následky budou pro svět katastrofální. To Jihočínské moře, proč by třeba mělo zajímat i Středoevropany, je tam totiž jsou jedny z nejvytíženějších námořních linek na světě. A veškeré zboží, které se vyrobí v Číně, v Japonsku a v Koreji, jde přes Jihočínské moře, které teda nejde do Spojených států, do Ameriky, přes Pacifik a dále do Evropy, jde Jihočínským mořem. A všechny suroviny do těchto zemí, z Afriky, z Indonésie, uhlí, z Austrálie, zase jdou tím Jihočínským mořem. Tam jako já jsem zapomněl, já to možná píšu v té knize, já jsem zapomněl, a to jsou prostě, to jsou biliony dolarů ročně ve zboží a v těch surovinách. Takže tam jakýkoliv přerušení toho provozu nebo plynulosti toho provozu bude jako katastrofální následky na ty zásobovací řetězce a takhle. Jo. Takže tam půjde opravdu o hodně. Jako teď se hodně jako mluví o tom potenciálním útoku Číny na Tajwan, to bude taky katastrofa, jako, protože jako Čína je druhé největší hospodářství na světě, Tajwan 17. Teďka, jestli se do toho vloží ve Spojené státy a Japonsko, tak budete mít 3 největší hospodářství na světě ve válce. Já si myslím, že to ta Čína zatím neudělá s tím Tajwanem, že oni jako možná i jiní diktátoři ve světě čekají, jak dopadnou volby ve Spojených státech. To bude tam, protože Trump už opakovaně řekl, že prostě Tajwan bránit nemůže, protože Tajwan, on to tvrdí, že prostě nebudou bránit Tajwan, protože Tajwan Spojeným státům ukradl business chipu, což je nesmysl hodný prostě Havlíčka nebo Babiše, jo, to je prostě úplná kravina tohle plácnout. Takže, ale já se toho děsím trošku, jako co se bude dít po těch amerických volbách, jak dopadnou. A já si myslím, že ale prostě jakýkoliv konflikt bude mít dopad na celý svět. Teda v tom Jihočínském moři samozřejmě, nebo ve Východočínském. Takže takhle to je. Já když jsem v té knižce se snažil vybírat další nějaké věci tady v té knížky, tak jsem byl na rozpacích, protože tady je opravdu všechno zajímavé. Ale jedna věc mi naprosto utkvěla a já ji tady ještě na tebe vytáhnu. A to je situace, kdy vy přijedete do vesnice a tam zrovna je den ochrany dívek. Pár řádek. Vesnicí při našem příjezdu procházel pochod mužů a chlapců, kteří nesli transparenty s nápisy Milujeme naše sestry nebo Milujeme naše matky. Celý výjev sledovali žáci školy, desítky vesničanů a pochopitelně místní papaláši. Ze začátku jsem se moc v dění kolem neorientoval a točil intuitivně. Třeba jednu soudružku, která dívkám v pionýrských šácích seřazených v řadě rozdávala obálky. Nevíš, co se tu děje? Ptám se. Odpověděl náš pekingský doprovod. Zástupkyně okresní pobočky Úřadu pro rodinné plánování dává rodinám, které mají dceru, peníze. Později jsem zjistil, že to bylo v přepočtu ani ne 1000 korun, ale v tak chudé vesnici, jako je Ťangshan, to byl vlastně slušný balík. A celá tahleta kapitala se jmenuje Ženy jsou také lidé. Mě v každé zemi, kde jsem působil, jako vždycky zajímá prostě, jako jakým způsobem se ta země chová k ženám, nebo jaké postavení jako mají ženy. A Ženy jsou také lidé byl oficiální název té kampaně vládní. To byl oficiální název. Já jsem si napřemyslel, že to nějaký, že si mi dělá srandu ta moje čínská kolegyně, ale to byl oficiální název té kampaně. A protože Čína díky politice jednoho dítěte jako čelí jako naprosto katastrofálním jako demografickým problémům, ale kvůli politice jenom dítěte se odhaduje, že v Číně chybí 60 až 80 milionů žen v té populaci. A to proto, že jako hodně asijských kultur, to není jenom čínské, ale třeba v Indii nebo ve Vietnamu se preferují chlapci. Že ti rodiče chtějí mít jako chlapce, ale to jsou země, které nemají politiku jenom dítěte. Takže v té Číně, když se prostě kolikrát, když se na těch vesnicích narodila dívka, tak ji buď zabili okamžitě po tom narození, nebo odložili. A ještě během politiky dítěte prostě potom jako Čína potom jako zakázala lékařům říkat plod toho, nebo pohlaví toho plodu, pohlaví toho dítěte, protože když ti rodiče zjistili, že očekávají dívku, tak ji potratili a pokusili se mít takového chlapečka. A to vyvolalo, ta politika jednoho dítěte byla naprosto katastrofální pro čínské ženy. Jako to způsobila obrovské, a já tomu věnuji celou kapitolu, protože to považuji za nesmírně důležité a silné téma. A takže prostě nucené sterilizace, nucené potraty, když už ta žena měla jedno dítě, nucené potraty už ve vysokém stádiu těhotenství, tam probíhaly jako opravdu desítky milionů žen, strašně trpělo. A teďka prostě oni zjistili, že jim chybí, jako pochopitelně chybí ženy. Čína má dneska největší obchod s ženami na světě, samozřejmě ilegální. A obchoduje se tam, prostě unášejí se dívky, obchoduje se tam, pak se prodávají jako nevěsty, nebo prostě si je na ně se složí vesnice, jako koupí jako nějakou ženu jako prostitutku, pak je zavřou do nějakého chlíva. A mizí ženy z polí severního Vietnamu, z severního Laosu, protože je unášejí čínské gengy a prodávají je potom. Ale tam je další problém, jako ta politika jednoho dítě, co oni začali zjišťovat už tenkrát, že ve světě je zhruba 100,5 muže na 100 žen. Tam je to je v podstatě 50 na 50. V Číně je to asi 105 mužů na 100 žen, ale jsou provincie, zejména na jihu, ty chudší provincie, kde to je třeba 140 mužů na 100 žen a jsou okresy v těch provinciích, kde to je 200 ke 100. Ty poměry. Takže tam opravdu, takže oni si to začali uvědomovat a začali tam prostě propagovat to, jakože když jste byli vesničani a narodila se vám dcera, tak jste mohli mít druhé dítě. A když i to druhé dítě byla dcera, tak jste mohli mít třetí dítě. A těm rodinám s těma dcerama, já tam o tom píšu, potom dávali, já nevím, třeba školení ze zemědělství, dávali jim zadarmo hnojivo, dostali jako velice výhodné, nebo prostě zadarmo hypotéky, jako téměř bezúrokové a takhle. Takže oni se snažili, jako, ale nedohnali ten deficit, tam prostě chybí 60 až 80 milionů žen se odhaduje. Tomáši, já si myslím, že tahle ta knížka odkryje spoustě lidem možnost se do té Číny podívat. A myslím si, že to skoro každý odnese depresí. Přesto si myslím, že je to pár let, co jsme byli vlastně masírováni jakousi, já nevím, jestli můžu říct, vládní kampaní, kdy teda mluvím o době prezidenta Zemana, kdy ještě byl v úřadu, kdy se neustále hovořilo o tom, Čína u nás budou pracovní příležitosti, postavíme mosty, obrovská kulturní zem. A nakonec toho byla nějaká prapodivná bublina. Pokud si dobře pamatuju, ty jsi v té době byl taky aktivní nejen jako novinář, ale organizoval si, tuším, chtěl jsi to udělat v Ostravě, různý mezinárodní konference, pomoci lidem podnikat. Ty jsi byl vyautovaný tvrdíkem, který prostě přišel a říkal, beze mě, vy víte, o kom mluvím, beze mě se tady nic v Česku o Číně dělat nebude. Tohle to je doba, která je pryč, ale myslí si, že tady tenhle ten zemanovský pokus přikrčit se před Čínou, obdivovat Čínu a přitáhnout sem Čínu má dodnes nějaký následky? Já myslím, já nevím, já upřímně, já už to jako nesleduju takhle pár věcí, ale Zeman v Číně nikdy nereprezentoval Českou republiku. On se setkal se Si Ťin-pchingem minimálně dvakrát, my nevíme, minimálně dvakrát u těch setkání byl Petr Kellner a Zeman v Číně působil jako osobní emisár finanční skupiny PPF. Z jeho styku s prezidentem Si Ťin-pchingem z těch summitů jako Česká republika neměla vůbec nic. Nikdo z toho nebenefitoval, kromě teda Zemana a dalších jako, takových třeba lidí, jako je Tvrdík. A já jsem rád, že se tahle politika jako opustila. Navíc Zeman tam reprezentoval katastrofálně. Jako to, já si pamatuju, jestli si pamatujete to video, když on vystupoval v té čínské státní CCTV s tím krtečkem, mi volali ti kamarádi čínští a říkali, on je fakt prezident. Oni to vůbec jako nemohli pochopit, že se něco takového prostě může dít, jo. A k té Číně, ta Čína respektuje sílu, pozici síly. My to říkali čínští politologové. Oni říkali, třeba čínská komunistická strana nenáviděla nebo měla strach z Václava Havla, prostě jako, ale respektovali více než toho Zemana. Protože ten Havel prostě neustoupil ze svých pozic. Kdežto ten Zeman se tam prostě ohýbal, jako, jak mohl, a to je prostě to nejhorší. Jako ten další věc mě baví takové, jak tady byl v Si Ťin-pchingu na hradě, tak je taková fotka, jak Zeman s ním stojí, Zeman má, myslím, ten červený svetr a drží Si Ťin-pchinga kolem ramen. A jako jestli tu fotku narazíte, podívejte se na výraz toho Si Ťin-pchinga. Císaře neobjímáte kolem ramen. To je prostě to, jak to ani tuhle blbost někdo tomu Zemanovi neřekl, asi ho nedotýká, protože to je prostě, to je císař, to není prezident země nebo šéf strany. Takže ty zbyl pekingský problém, že jo? Ano, to je, no já tam... Citát, pekingský problém, to je, já to nechci moc prozrazovat, já tam píšu hodně, já tam věnuju celé jednu kapitolu svému odchodu z České televize, který byl strašně podivný. A já jsem dlouho prostě netušil, co se tam stalo v té České televizi. Vlastně jsem nevěděl, koho jsem tam naštval a proč, nikdo nic neřekl, do dneška mi nikdo nic nevysvětlil. Ale v roce 2013 se mnou v podstatě přestalo to vedení komunikovat, nebo komunikovalo strašně stroze, strašně vedení, tím myslím tehdejšího šéfa zahraniční Kubala a Šámala, šéfa zpravodajství. Píšu o tom celkem podrobně v té knize. A já jsem prostě netušil, já jsem si myslel, že možná v tom hrají nějakou pak. Když jsem přijel do Prahy jako v roce 2017, tak mi jedna moje známá, já ji taky nechci jmenovat, já ji chci chránit, prostě v té televizi mi řekla, jako já jsem říkal, já vůbec nechápu, co jsem komu udělal, já jsem ji říkal. Já to nechápu, co jsem prostě, proč se ke mně takhle jako zachovali. Navíc tam byla domluva, že prostě až skončím v Číně, že budu pracovat dále s Českou televizí pro jako na poloviční úvazek. Ani k tomu nedošlo a ona říkala, no ty se ničemu nediv, ty když jsi tady skončil, tak Dvořák slavil. Já jsem říkal, proč by slavil, já jsem to vůbec nechápal, fakt mi nic nedocházelo v tu dobu. Já jsem si potom myslel, že v tom hraje jako roli PPF samozřejmě, protože Dvořák kdysi pracoval pro PPF, dokonce o něm tisk psal, že to byl pravou rukou Petra Kellnera. Tak já jsem si myslel, protože já jsem věděl, že té PPFC jsem solí v očích té Číně, že jim prostě, že si té PPFC si na mě stěžovala čínská ambasáda, já zase mám takovou svoje špehy. A no nic, takže já jsem si myslel, že to tam jako, já jsem v podstatě na tím mávnul rukou, jsem říkal, co já s tím nadělám. No ale v roce 2017, po návratu do České republiky, jsem šel po Vinohradech a vyletěl za mnou nějaký kamarád, kterého jsem neviděl 25 let a říkal, tako, viděl mě z hospody, tak jsme si začali povídat. On říkal, ty jako oni vysvětlili, že oni tě vyhodili z té televize? Já říkám, oni mě nevyhodili, já jsem dal výpověď. A on říkal, no tady si všichni myslí, že tě vyhodili. Já říkám, a proč by mě vyhazovali? Oni říkali, důvoli Zemana. Já říkám, prosím. A tam mi to docvaklo. A já jsem potom, já teďka zase to období, kdy mi každý v tuhle dobu prostě tyhle měsíce mi občas píšou jako studenti vysokých škol, kteří studují buď novinařinu, nebo Čínu, nebo prostě válečnou novinařinu, etiku a chtějí prostě rozhovor pro diplomku. A mi v roce 2017 napsala jedna dívka z Palackého univerzity v Olomouci, která studovala čínštinu jako lingvistka, ne jako sinoložka a novinařinu. A já jsem ten e-mail četl dvakrát, jestli jsem to jako pochopil dobře. Ona psala diplomovou práci, ve které porovnávala mé reportáže s reportážemi Barbory Šámalové. Říkala, že naprosto nechápe tu změnu tónu, že nechápe tu změnu prostě výběru témat reportáží, že by si myslela, že Česká televize bude mít nějakou redakční linii. A já jsem se s ní teda setkal a ona byla taková milá, my jsme se setkali na oběd, ona říkala, víte, pane Etzler, já nechci být drzá a nechci tady šířit nějaké konspirační teorie, ale nesouvisí náhodou vaše zmizení z obrazovek z České televize s nástupem Miloše Zemana do funkce? A já jsem říkal, i ona si toho všimla. No já jsem potom se doslechl, že tam padla věta, když tam Zeman padal ožralý ze schodu v televizi a dožadoval se popelničku. Že prý tam padla věta, že prý řekl řediteli Dvořákovi, že je třeba ještě vyřešit ten pekingský problém toho pana redaktora. Takže to bylo úplně od začátku. Já jsem potom v podstatě obdivoval ty kluky, jako je Šámal a Kubal, že oni to ustáli tak dlouho, protože já jsem tam vydržel prostě ještě, já jsem odcházel rok potom, co Miloš Zeman nastoupil do funkce. A jako já jsem potom slyšel, že oni byli pod strašným politickým tlakem. A já nevím, jestli si pamatujete, tam potom došlo přece i k tomu, tam došlo takové té rebelii asi 40 redaktorů v České televizi, které potom vyvrcholilo tím, že odešel Veselovský, Drtinová a dalších odešlo. A stěžovali si, jejich hlavní stížnost byla to, že jsou nuceni upravovat zpravodajství z České republiky prostě ve prospěch Miloše Zemana. A ten člověk, kterého jmenovali, že je tvrdí, byl nějaký Petr Mrzena, který je dneska šéfem zpravodajství České televize. Takže jako tam se něco dělo, jo? Jako, a oni do dneška, já jsem o tom mluvil dvakrát v tisku, jako ptali se mě na to kdysi Hospodářské noviny, a ten mi odchod z České televize, pak jsem o tom mluvil v DVTV, teď o tom velice otevřeně píšu a podrobně píšu v té knize. Do dneška se mi ani jeden z nich neozval, jako že by, pojďme si to vyříkat, co se stalo, jako, nic, jako, protože ví, že mám pravdu, ale nevím. Jako, ten člověk, ta holka, která mi tenkrát řekla o tom, že Dvořák slavil, ona říkala, tady nečekej žádné prostě jako... Že bude někdo hájit nějaké principy, nebo že bude hájit někdo nějakou morálku. On říkal, oni všichni mají své rodiny, oni všichni mají své hypotéky, oni všichni mají své půjčky na auto a první, co budou chránit, jsou svá koryta. Takže tady nečekej prostě, že se za tebe někdo postaví. Takže ta kapitola se nepsala lehce, protože já jsem nechtěl znít ublíženecky, to vůbec ne. Já jsem přešťastný, že už prostě letos to je 10 let, co nemám šéfa, 10 let, co jsem na volné noze, ale stalo se to. A hrozně mi to tam prostě zkomplikovalo život v Číně. Tak jsem to prostě, jako nevyznívá ta kapitola tak nějak, ty dotaz, jako jestli nevyznívá prostě nějak jako ublíženecky. Ne, já se ptám. No nic, to je jedno, takže... Ale stalo se to a já jsem to považoval jako za velmi důležité, že tam ta kapitola bude. Já se totiž soustředím teďka hrozně, protože mě v hlavě běží film a to není s podivem, protože ty si těch různých filmů pro televize natočil neskutečné množství. Ale já dneska jsem se díval na trailer k filmu Nebe. A chci říct, já jsem viděl teprve trailer, ale chci říct, že tady ta kniha, touhletou knihou vy se probrudíte neuvěřitelnýma propastma opravdu depresivních, strašlivých věcí o říši, kde teda ti lidé jsou zotročeni. Ten autor, Tomáš, se s váma jako čtenářema vůbec nemaže. Vy si někdy říkáte, že se nemazal ze sebou, že to je na hranici až nějaký sebevraždy, co ty jsi tam všecko podnikal. Ale celý to má zvláštní vyvrcholení, kdy teda vy se odstnete na neuvěřitelném místě, někde v zapadlém koutě Číny vlastně existuje velice křehká věc, to je společenství, kdy tedy řádové sestry se starají o nemocné, postižené děti. Když jsem četl tu kapitolu, jakým způsobem ty vlastně se k tomu filmu dostal, jak nepředstavitelný překážky si musel překonat, že dokonce si u toho natáčení nemohl být jako Evropán, jako teda Běloch, a řekněme to naplno, protože tam mohli být jen Číňani. A pak, jak se to stříhalo, tak já si myslím, že je to jakási odměna obrovská, tenhle ten film. Myslím si, že některý z vás ten film viděli nebo neviděli? Viděli, tak to ne. Já se nerad vzdávám. A ten film, ale ten film jsem vzdát chtěl. Ten film vznikl původně pro CNN, jako půlhodinový dokument pro takový specifický, oni měli takový specifický sérii CNN, která se jmenovala Untold Stories, jako nevyřčené příběhy. Mi to připadalo jako ideální věc, protože já jsem tu Čínu, to, co jsem viděl v tom siročinci, to jsem v Číně na žádném jiném místě neviděl. Tolik lásky, empatie, respektu, obětavosti, to je prostě úplně neskutečný svět. Já si pamatuju, když byl z velké části ten film sestříhaný, tak jsem ho ukázal jsem kus toho filmu spisovatelce Radce Dene Markové, která napsala skvělou knihu o Číně Hodiny z olova, která tu Čínu velice dobře taky prohlédla, velice rychleji pochopila, co se tam děje a jak to funguje. A ona, když viděla ty ukázky z toho filmu, z toho siročince, ona říká, to na tebe nahráli, to přece není možné. Já říkám, ne, to je fakt, tak to funguje ten siročinec, on opravdu to tak vypadá. Takže pro mě to bylo obrovité prozření. A zase oni tam totiž ty jeptišky v tom siročinci vytvořili úplně takový mikrosvět, ve kterém ochránili ty děti před tou toxickou ideologií komunistické strany. Takže tam opravdu to byl jako naprosto neuvěřitelný svět, který mi i ukázal jednu věc. Prostě všichni totiž tu empatii, lásku, s tím se narodíme. Nebo většina z nás se s tím narodí. A pak nás ale ovlivňuje to okolí, jak vyrosteme. A pro mě to byl takový důkaz, jak strašné škody může na vlastním obyvatelstvu napáchat tak toxická ideologie, jako je ideologie komunistické strany Číny. A když že ty lidi jsou úplně jiní, když vyrůstali v jiném tom prostředí. A já jsem chtěl tu kapitolu končit, protože jednak, ten film vznikal 8 let. Já jsem říkal, že jsem ho teda napřed udělal pro CNN jako půlhodinový dokument. CNN to potom neodvysílalo. Do dneška nikdy jsem se nedozvěděl, proč. Šéf CNN tehdejší Tony Maddox mi řekl, Tomáši, prostě někdy ty věci nedopadnou tak, jak bychom si přáli. Nevím, jestli tam šla o nějakou self-cenzuru nebo takhle. A já jsem to potom chtěl vzdát, ale dokopala mě k tomu jedna moje kamarádka z Ostravy, skvělá česká producentka jako televizní Kateřina Ondřejková, taky o tom píšu. A já jsem tím chtěl končit tu knihu i proto, protože tam je takový jakási, já jsem tam našel prostě skutečně, já jsem chtěl skončit tu knížku nějakým smírčím způsobem, nějakým smírčím s příběhem a tam v tom siročinci jsem opravdu objevil ostrov neskutečné, bezbřehé, bezpodmínečné lásky. A pravdy, já jsem prostě, proto jsem to tím skončil, chtěl jsem skončit prostě že jestliže prostě takovýto ostrov lásky, empatie může existovat v takové zemi, jako je Čína, tak existuje naděje pro nás, pro všechny. A proto jsem tou kapitolou končil. My už taky vlastně tu hodinu tady jsme skoro dokončili. Já vlastně, ty si tolikrát odpovídal, že já teďka ještě si dovolím přečíst kousíček z tvého doslovu, který je otázkou a já ti na ní dám svou čtenářskou odpověď. A potom bude ta půlhodina, kdy vlastně Denisa vám tady dá, kdo bude chtít mikrofon. Ale prosím vás, nemějte projevy nebo proslovy, pokud možno adresní, krátké otázky na Tomáše. A teďka teda ještě mi dovolte, abych vám z těch posledních stránek něco přečet. Hotovo, dopsal jsem to. Velmi rád bych se Číny konečně navždy zbavil. Nepsalo se mi to lehce, jako bych opět všechny ty nepříjemné roky prožíval znovu. Navíc dlouho jsem přemýšlel, jak moc jít s kůží na trh. Choval jsem se v Číně občas jako šílenec, jako hulvát. Čím víc jsem o tom přemýšlel, tím víc jsem byl přesvědčen, že když nebudu 100% upřímný, kniha nebude pravdivá. A rozhodl jsem se proto, že svůj sešup v Číně nebudu nijak přikrašlovat ani sterilizovat. A kromě období, kde se mi narodili děti, to byly těžké a nešťastné roky. Roky jsem o tom mýval noční můry. A dodnes si kladu otázku, jestli těch 7 let nepřetržitého stresu ve smogu, bez kultury a jiných radostí, 7 let dřiny a chlastu nebylo 7 let promrhaného života. No a teďka moje odpověď: nebylo. Nebylo. Obrovské svědectví. Děkuji vám. Díky. Děkuji, taky děkuji. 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 Děkuji moc krát. Děkuji moc krát. Děkuji. Děkuji vám. Děkuji. Já ještě potom řeknu, ještě až skončíme, já jsem si přinesl průpisku, jestli tady vidím nějaké knížky, já vám je rád podepíšu. Akorát dneska strašně škrávu, protože já jsem byl teďka ve Vysokých Tatrách a strašně jsem tam dorasoval ruce, ale tak to bude takový zvládnuto. Takže jestli má někdo otázku, tady je otázek. Tomáši, tu půl hodina bude třeskutá. Pane Etzler, já bych se moc ráda zeptala, po zveřejnění tady ty vaší druhé knížky s podtitulem Nezešílet, na několika místech tam zmiňujete bývalého prezidenta pana Zemana, v čemž s vámi naprosto souhlasím. Jestli nemáte z jeho strany nějaké problémy? Nemám, vůbec, jako jak říkám, jako já jsem spíš čekal třeba možná nějaké, že se mi ozve někdo z ty české televize, protože já jsem třeba byl nedávno v tom podcastu u toho Čestmíra Strakatého a on mě vytal slovy, ta knížka se Dvořákovi nebude líbit. Ale ne, dozvala se ani Česká televize, ani Zeman, ani prostě čínská ambasáda, nikdo. A ještě bych měla jednu věc. Nedávno šel v televizi ten váš film Nebe, který jsem bohužel prošvihla. Chtěli jsme si ho následující den přehrát, ale už nebyl. Já nevím, jak fungují ta práva, ale více to, co, já netuším, oni, podle mě, on měl 3 reprízy snad, on šel na televize Noe, jsem zaregistroval. Napřed ho teda koupila Česká televize, jo. Taky to bylo zvláštní, taky o tom píšu trošku v té knize, a pak to odvysílala televize Noe, ale ten film je na platformě dokumentárních filmů české, která se jmenuje dafilms.cz. Není to zadarmo, je to, myslím, to zhlédnutí stojí nějakých 40 Kč nebo kolik, jo? Není to prostě jako žádná velká suma. A je to na dafilms.cz. To je jediné místo, kde to teďka je k dispozici. A ještě bych měla jeden rychlej k vašemu pobytu v Kolorádu. Tam jste jistě nemusel čelit žádným takovým vyšilujícím situacím jako v Číně, že jo? Já jsem tam přes 20 let žila, tak by mě zajímal váš názor, jak se vám tam líbilo. Colorado je můj nejoblíbenější americký stát. A Denver je prostě nejoblíbenější americké město. Já jsem tam letos vzal, nebo v loni jsem tam vzal poprvé v životě své děti na dovolenou. A já teďka, obě dvě ty knihy se překládají do angličtiny. A já pomáhám trošku s tím překladem, oni to totiž potřebují zkrátit. Oni z těch, to britské nakladatelství je nezajímá nějaký Šámal, Kubal, Zeman, prostě jako nějaké české reálie, oni to prostě chtějí všechno vyhodit, čili já jim to pomáhám editovat, ale 15. dubna odlétám do Denveru, kde chci začít psát projekt, kterému říkám americké roky. A protože já, když jsem teďka byl v tom Denveru v létě, v loni, tak na mě to tam všechno dýchla ta atmosféra. A já jsem v té Americe, přestože to byla taky šílená bitva, já jsem přijel do Ameriky v roce 1991, měl jsem batoh $100 v kapse a znal jsem v Americe 2 lidi. A turistická víza. Ale já jsem v tom Denveru prožil strašně formativní a zajímavé roky a v podstatě šťastné roky, čili já se na to psaní hrozně těším a začnu to psát v Denveru. No, pardon, ještě už naposled, to jsem se chtěla zeptat opravdu, kdy se budeme moc těšit na ty 2 americký rok? To už v životě neřeknu tohle, já jsem vždycky řekl, kdy se můžete těšit a pak to nikdy nedopadlo. Takže já je v mém zájmu, aby to bylo co nejdřív, řeknu to takhle. Já mám dotaz, já jsem četla i tu první knihu a musím říct, že 2 věci, nebo všechno to bylo úžasné, ale 2 věci mi tam zarezonovaly asi nejvíc a to byl sice ten příběh toho zemětřesení, kdy vlastně jediné budovy, které jako definitivně spadly, tak byly ty školy, které byly vybudované z těch státních peněz a byly hrozně ošizené. A druhý byl potom takový ten obraz, který mám v hlavě pořád a to jsou takový ty hory těch lidských exkrementů, které se tam balí prostě všude a dotaz mu je, jak dlouho si myslíte, že ty lidi můžou vydržet, že se jejich vlastní jako země je snaží tímhle způsobem zabít, znehodnotit, prostě vyloženě jde po nich, prostě vytváří jim nedýchatelné ovzduší, To je velice dobrá otázka. A víte co, já jsem se bavil, já jsem tady říkal, že ta Čína bude nebezpečná, pokud tam zůstanou komunisté u moci. Já s oblibou říkám, že bych vsadil svůj měsíční příjem na to, že za 20 let bude v Indii stejný nebo podobný politický systém, jako je tam dnes. Já bych nevsadil ani haléř na to, že za 20 let budou u moci v Číně komunisté. A bavil jsem se o tom s řadou i čínských politologů už tenkrát a oni mi řekli jednu věc, oni říkali, ten systém nemůže vydržet už proto, že sami, co ten systém vedou, ti sami, oni tomu nevěří, tomu systému. Já říkám, co tím myslíte, že tomu nevěří? On říkal, no když tomu věří, proč všechny jejich děti, včetně dcery Si Ťin-pchinga, studují na amerických, britských univerzitách? Proč všechny jejich investice jsou v zahraničí? Proč všechny jejich rodiny, bratranci, bratři, sestřenice, děti žijou v Austrálii, v jiných zemích? A oni samotní tomu systému nevěří, takže to nemůže vydržet. A já jsem mu říkal, a co to bude chtít, aby to padlo? On říkal, no, jiskru. A ta jiskra tady málem, už jich tady pár bylo, to zemětřesení třeba, oni to zemětřesení až na ty školy jak tak zvládli. Tam ty školy popadaly, protože tam bylo téměř 80 000 mrtvých, z toho téměř 1/3 byly děti, co zahynuli v těch školách, které se všechny sesypaly. A oni teda slíbili, že to vyšetří a nakonec teda pozavírali ty rodiče, kteří protestovali. Ale, ale jinak to zvládli dobře, to zemětřesení prostě. Oni tam hned v ten den toho zemětřesení tam měřili 10 000 vojáků, postavili jim do 2 let, postavili těm lidem nové ubikace, sice nízké kvality, ale postarali se o ty lidi, tohle zvládli, ale přijde něco takového a nezvládnou to. A já jsem doufal, že třeba ta situace, já nevím, jestli to zaregistrovali, teďka to byl rok. Oni měli naprosto katastrofální tu politiku nulového covidu, která připravila o živobytí desítky milionů Číňanů, způsobila obrovské utrpení stovkám milionů Číňanů v loňském roce nebo předloňském roce. Oni třeba zavřeli Šanghaj, 24 milionů lidí na 2-3 měsíce. A já nevím, jste to zaregistrovali v listopadu, v prosinci 2022. Propukly v Číně nepokoje ve městech, demonstrace. To byly největší demonstrace od roku 1989. A to bylo právě proti tomu nulovému covidu. A ve městech jako v Chengdu, v Tianjinu, v Pekingu, v Šanghaji protestovali 10 000, možná i 100 000 lidí. A oni tu politiku nulového covidu ze dne na den zrušili. Což bylo šokující pro mě, protože to vymyslel, to byla myšlenka Si Ťin-pchinga, ten nulový covid. A on se o tom chlubil ve svých projevech, jak to funguje. Ze dne na den to zrušili. Mě to mrzelo, že to zrušili, protože ještě 1-2 týdny a v těch ulicích by byly miliony. A to je taková ta jiskra, která může bouchnout. Oni to nevydrží. Oni jsou sice, já říkám s oblibou, že Číňané umí trpět, ale každé utrpení má své meze. To je jedna věc. Druhá věc, tam probíhají, já nevím, jste si všimli, v loni, tam mizí lidé, nejenom teda normální třeba běžní kritici režimu, ale tam třeba zmizel ministr obrany, ministr zahraničních věcí, spousta generálů zmizela v armádě. Před 3 lety tam ze dne na den taky vyměnili 10 guvernérů a šéfů strany v 10 provinciích. A zase podle různých pozorovatelů a politologů to dosvědčuje o tom, že tam probíhají strašně líté boje uvnitř té strany. Že je možné, že oni se pozabijí navzájem, nebo že, že tam něco propukne, ale ten systém je neudržitelný, čili já věřím, že to bude buď ze spora, nebo se pozabijí sami. Ale máte pravdu, že hodně lidí, třeba co se týče těch exkrementů, oni si to, podle mě to je nějaká země jejich přirozenost, jo, ale já nevím, a já jsem to v životě nikde jinde neviděl, ale ten smog, ty otrávené řeky, kde oni tam opravdu po milionech umírají na rakovinu. Já když jsem byl v Číně, tak za těch 10 let tam se o 460% zvedl výskyt rakoviny plic. 460% za 10 let nárůst. Strašně se tam zvedla, hodně se tam zvedla defektivní děti, že se rodí z defekty, protože ty matky dýchají špinavý vzduch, pijou znečištěnou vodu, jedí rýži, která vyroste v kontaminované půdě a jiné potraviny, takže to jsou věci, na které oni jako se jim zvyká jako velice těžce, nebo prostě s něma žijou velice těžce, a proto jako tam některá ta ekologická opatření konečně začala i platit, dokonce se začala jako vyžadovat vládou, protože oni se bojí, oni se bojí, že ta populace bouchne, ale ta populace bouchne z nějakého důvodu, dříve nebo později. Dobrý den, mě jenom vyvstala vzpomínka, jak jste říkal, náměstí Nebeského klidu rok 89, Tiananmen, tak v tom roce jsme přešli ilegálně do Tibetu, Čendu, tak jsem říkal, že to asi možná oceníte, že to bylo přes mraky kontrol, a myslím, že to byl naprosto neuvěřitelný zážitek. Byli jsme poslani zpátky do Číny, ale když jsme překonali tu hranici, tak nás poslali tam, kde jsme chtěli, to znamená do Čengdu. To je taková poznámka k tomu roku 89. Pardon. Oni tam do Tibetu se prakticky nelze dostat. Jako, my jsme měli v těch pravidlech pro novináře, která byla během té olympiády, bylo to, že my jsme se mohli pohybovat po celé Číně volně, kromě tibetské autonomní oblasti. Tam nás prostě nepustili. Ale potom v roce 2008 byly v Tibetu velké nepokoje, ale ty se rozšířily i do jiných provincií tibetských, jako je Činghaj, Sichuan, Gansu. A teoreticky jsme tam mohli, ale taky nás tam nepouštěli. Jako já píšu o tom v té první knize, my jsme tam nakonec dojeli autem do jedné té provincie, ale oni to strašně hlídají. A to nejenom novináři, jako letos tam byla právě ta moje kamarádka, ta Kateřina Ondřejková, ta dramaturgie nebo ta producentka z té České televize, tak si splnila svůj sen, a vypravila se do Tibetu. Jako takovou jakousi prostě nějak té posvátné hoře, já nevím, jak se jmenuje prostě, a říkala, že to byl jako nejstrašnější zážitek. Ona říkala, že tu buzeraci, co zažili prostě od policie, kdy prostě jako jezdíte po Tibetu, chcete mít duchovní jako zážitek z Tibetu, prostě jako policie jim prostě prohledávala jako opakovaně zavazadla, prohledávali jim telefony, jako co nafotili, prostě každých 100 kilometrů. Ona říkala, to bylo strašné. Já jsem byla tak šťastná, že jsem ho tamtud vypadla. Takže ten Tibet jako není do dneška příjemný moc ani pro ty turisty. Tady je. Děkuji. Chtěl jsem se zeptat, ten váš dokument Nebe končí dovědkem, že ten sirotčinec byl jako zestátněn. A protože jste tam zmiňoval, že to je pro ně rozsudek smrti, tak jsem se chtěl zeptat, jestli třeba... Přišel jsem si pro naději, že snad tomu tak nebylo, a jestli máte nějakou informaci, co s těmi dětmi. Já jsem to publikoval na svých sociálních sítích. Tam se stalo pár velice zajímavých a dobrých věcí v tom siročinci. Za prvé ta Pao, ta kvadruplegička, ona se vdala. Jí si vzal ten boyfriend, ten přítel, co je v tom filmu. A co se stalo, oni opravdu skutečně ten siročinec zestátnili. A všechny ty jeptišky odtamtud vyhodili. A ty jeptišky dostali doživotní zákaz práce s mládeží pod 18 let, aby je neindoktrinovali křesťanskou vírou. Ale ty komunisty v tom sirotčinci to asi přestalo bavit. Já prostě nechápu, protože pak tam došlo k takovému dalšímu zlomu, kdy oni z toho sirotčince, já teda nevím, kolik tam lidí zemřelo, nebo kdo zemřel, nebo co se tam stalo, ale oni prostě všechny děti prostě od 0 do 18 let vystěhovali do jiných sirotčinců po Číně, do státních sirotčinců, a dovolili sestřevang návrat, protože v tom sirotčinci to byl zase důsledek politiky jednoho dítěte. Když se, zejména na vesnici, když se vám narodilo postižené dítě, tak jste ho buď zabili, nebo odložili. Proto jako prakticky veškeré čínské sirotčince jsou naplněny postiženými dětmi. Tam nejsou zdravé děti v těch sirotčincích. To je důsledek politiky jednoho dítěte. A ty sestry se o ně staraly, a potom, když ty děti dorostly, tak co budou dělat? Oni jsou postižené, potřebují péči, tak oni tam zůstávají, prostě žijou tam jako i dospělí. A takže oni všechny ty děti od 0 do 18 let vystěhovali do jiných čínských sirotčinců jako státních a dovolili sestřevang návrat, ať se stará o ty dospělé jako sirotky, což je prostě úžasný jako počin. A pak ještě to se dělo, protože ta sestra Wang je celkem populární v té oblasti, to je taková V Číně působili v 19. století zejména jako i dříve, ale zejména v 19. století jako řada misionářů křesťanských. A do dneška jsou v Číně takové enklávy jako náboženské. A třeba tahle tam je prostě takový klastr vesnic, kde prostě jako lidé věří. Jsou to křesťané jako a podle mě i ti komunisté možná budou křesťané. Takže oni potom udělali někteří ti vesničaní, oni adoptovali ty děti, které byly vystěhovány z toho sirotčince, jako do jiných sirotčinců, oni je adoptovali a vrátili je ze Střelang. A můžou tak tvrdit, že, jako, že tam jsou na návštěvě v tom sirotčinci. Takže to je jedna dobrá zpráva. Druhá dobrá zpráva, my se v loni, někdy v únoru se mi podařilo přes jednu kamarádku převést do České republiky, přivést ty malby, co maluje ta RPAO, která maluje ústy a nohama, a ty výšivky té TAPAO, a my jsme měli v loni v dubnu prodejní výstavu v Rock Café, tam byla na měsíc, a pak jsem ještě ten zbytek doprodal online a my jsme jim někdy v červnu posílali nějakých 11 000 € těm dvěma ženám, jako, a takže a to jim stačí na 2-3 roky živobytí v té chudobě, ve které oni žijou. Takže byl tam jako, a já mám ještě takový sen, já jsem řekl tak holky malovat, pracovat, protože já jsem jako uvažoval, že bych tu výstavu ne letos, ale v roce 2026 udělal znovu. A že jestli je komunisté pustí, protože jsem zjistil, že jak se Stravang, tak ta RPAO mají pasy, tak já bych je chtěl přivést do České republiky prostě třeba na zahájení té výstavy. Navíc ta RPAO má obrovskou touhu jako studovat jako tu malbu v zahraničí, takže jako se chci spojit tady, jako já mám pár jako lidí, co učí jako na uměleckých školách, jako právě jako malířství nebo grafiku, jestli by prostě ji na půl roku nevzali. Takže je tam i pozitivní vývoj. Já jsem o tom jako informoval na sociálních sítích, ten film kvůli toho předělávat nebudeme, ale já občas, jako když se dozvím něco nového o těch ženách, tak to budu hlásit jako na svých účtech. Tady byla paní. Já jsem se chtěla zeptat, jestli politika jednoho dítěte pořád ještě v Číně je jako oficiální doktrína, nebo jestli jak to tam vlastně teď funguje v tomhle ohledu. To je výborný dotaz. Politika jednoho dítěte byla zrušena v roce 2016. A v roce 2021, myslím, povolili děti 2. Jenomže. Povolili děti 3, povolili třetí dítě. A udělali to proto, že Čína stojí před naprosto katastrofální demografickou krizí. V Číně, já to vysvětlím, v Číně už v roce 2010 se začala smršťovat pracovní síla, což znamená, že v roce 2010 8 lidí v aktivním pracovním věku pracovalo na 2 čínské důchodce. V roce 2040 to bude naopak. A už letos, v loni, už druhým rokem se zmenšil počet obyvatel Číny. Je tam každým rokem už 5, 6, 7 let, jako pořád jako jsou nové rekordní, jako rekordy v malé porodnosti, strašně se snížil počet sňatků. A oni to nebudou schopni ekonomicky utáhnout tu zemi. Nebudou. Dneska, a to jsou prognózy prostě a s tím se nedá nic dělat. A dneska je těch Čínů 1,4 miliardy, ale v roce 2100, jestli to půjde tímto tepej, půjde 900 milionů. A prostě 600 milionů lidí prostě, nebo půl miliardy lidí vymře. A ta Čína nemá žádný prostě přistěhoval, jako kdo se chce stěhovat do Číny, pro boha. Takže oni jako mají obrovitý problém a dokonce jako je to tak, jako došlo to tak daleko, že poprvé prostě od založení Čínské lidové republiky od roku 1949 ta vláda velice vážně zvažuje, že zakážou potraty. Že prostě tam jsou interrupce legální a jsou běžně dostupné a oni to uvažují, dokonce už to snad leží někomu na stole, že to prostě zakážou. Proč? Existují k tomu 2 důvody, proč ty lidi nechtějí ty děti. Za prvé, dneska v Číně vychovat, jako první důvod, a to jsem četl o tom i řadu jako zajímavých článků nebo studií, jsou peníze. Dneska v roce 79, když byla uplatněna politika jednoho dítěte, V roce 1979 prostě nějakých 90% čínské populace žilo na venkově, kde se o ty děti prostě postarala celá rodina. Jo. To už dneska vůbec neexistuje. Více než polovina čínských obyvatel žije ve městech, kde vychovat dítě je skutečně nesmírně drahé. A jako... Takže hlavním důvodem prostě té nízké porodnosti se uvádí i jako finanční situace. Jako vychovat dítě není levné ani v České republice, není nikde. Ale v té Číně prostě jako ještě chci říct jednu věc. Jako v Číně se za střední třídu, už já to o tom píšu, myslím taky v té druhé knize, už za střední třídu se považuje jako rodina, trojčlenná rodina, která vydělává dohromady 24 000 Kč měsíčně. To nejsou tak strašné prachy. Jako to je prostě ta spodní hranice takzvané střední třídy v Číně, abychom si uvědomili, že ta střední třída v Číně je finančně jako na tom trošku jinak než ta střední třída v České republice třeba. A to je jeden důvod. Druhý důvod je, obrovským způsobem se emancipovaly ženy v Číně. V roce 19, ještě ne, když já jsem tam byl v roce 2007-2008, když vám bylo 22 a nebyla jste těhotná, tak jste byla za starou panu v podstatě. Jako kdysi za komunistů. U nás i o to, tak jsem slyšel, že to tak bývalo. Dneska, v loni byl průzkum v některých velkých městech, gigantických, jako je Tianjin, Peking, Šanghaj, a tam 80% mladých žen řeklo, že nemají nejmenší zájem se vdávat před 30. rokem života. Ženy dneska žije v Číně nejvzdělanější generace žen v čínské historii. A ženy chtějí studovat, chtějí kariéru, chtějí vydělávat peníze, chtějí cestovat, jako nechtějí se nechat upoutat prostě jako k jednomu nebo ke dvěma dětem prostě od svých jako 20. let. Takže a tohle změnit bude strašně těžké, jako tenhle mindset, jako tohle nastavení té společnosti. Takže ano, zavedli, protože ví, že jim hrozí demografická katastrofa, zavedli to, jako, že můžou být děti 2 a potom 3, vůbec to nezabralo. Ale mě je to samotnému líto, ale ještě jeden dotaz a pak se bude podepisovat ta kniha. Dobrý den, já bych se rád vrátil k tomu tématu České televize, kde jste říkal, že ta nebyla ráda za vaše, řekněme, prozápadní názory, které jste ve svých reportážích vyjadřoval, ale aktuálně vnímám, že i ta v České republice ta scéna, která je označována jako třeba proruská, tak také kritizuje Českou televizi. Tak jestli byste dokázal komentovat vlastně, kde anebo v čem je problém s tou Českou televizí, že oba ty hlavní názorové proudy ji kritizují jako nějakou neobjektivní a podobně. Já myslím, že tady je trošku o nedorozumění. České televizi podle mě nevadilo prostě nějaké západní proudy. Tam jako Česká televize byla pod obrovským tlakem prezidentské kanceláře. A celé té kliky pročínské kliky kolem Tvrdíka, aby se z Číny dělalo pouze pozitivní jako zpravodajství o kultuře, o přírodě a takhle. Tam šlo vyloženě, že oni byli pod obrovským tlakem. Nikdy mi to, až na jeden incident, nikdy mi to ale neřekli, akorát mi si nepřijímávali život. Já potom, co jsem řekl o České televizi, nebo co tam píšu, nebo jak popisuju ty svoje zkušenosti, Česká televize má nejkvalitnější televizní zpravodajství v České republice. Tečka. Česká televize má skutečně nesmírně vynikající reportéry na světové úrovni. Ti, jako tam prostě tady tihle lidi, jako je třeba Řezníček, Kubal, možná i Santo, Miřejovský, ti, kdyby chtěli jít pracovat jako do světových médií, jako měli, tak se podle mě dostanou. To jsou opravdu nesmírně kvalitní novináři. A já musím říct ještě na adresu Barbory Šámalové, já nemám televizi, já nesleduju zprávy navíc, já mám ADHD a nedokážu sedět 50 minut u událostí, ale já si vždycky jako vybírám, ale občas některé ty reportáže jsem viděl a je viděl jsem třeba, chci jmenovat jednu reportáž, když byla těsně před zimní olympiádou v Pekingu, když prostě Barbora tam udělala reportáž o tom, jak oni tam 2 roky před tou olympiádou, protože to byl úplně nesmysl dělat olympiádu v Pekingu, který nemá vodu a nemá sníh kolem. Jako zimní olympiádu, to je úplně nesmysl. A oni zakázali prostě těm farmářům hospodařit, protože potřebovali jako schraňovat vodu na umělý sníh. a Barbora natočila o tom naprosto fantastickou. Já jsem viděl, to jedna reportáž, kterou jsem viděl, a to byla opravdu jako reportáž. Byla u toho taky zadržená, u té natáčení, to byla reportáž na světové úrovni, jo? Čili tam šlo spíš jako, já si jako tam nešlo prostě o nějaký západní nebo proruský, nebo tam šlo o to, že oni byli pod politickým tlakem, aby se nedělali žádné jako lidskoprávní reportáže z Číny. To byl ten konflikt, tam o nic jiného nešlo. A zatím stáli prostě dva lidé, Zeman a Tvrdík. A tady ještě byla poslední, tady jedna. Tady ještě paní vepředu. Tady ještě poslední. No dobře, tak ještě jednou. Tady ta paní ještě vepředu, nebo dvě, jako ty, ať se dostane na vás. Tak dvě, ještě jo. Já mám jenom kratinký dotaz, na který jistě odpovíte během minuty, ale předtím bych tady chtěla zapět jaksi ohodu na vás. Především poděkovat knihovně Václava Havla za pozvání takového člověka, jako je Tomáš Etzler, jako je vážený Tomáš Etzler, protože já jsem zrovna před 2 dny dočetla tu druhou knížku a byla jsem naprosto unešená a pokládám to za takovou věc multižánrovou, kde jsem našla politologické otázky, geografické, bylo to jako psychologie, kus psychologie o sobě a o těch stavech svých teda a o pocitech těch lidí na místě. Navíc to bylo trošku detektivní, napínavý, s váma jsem to prožívala šíleně, hrozně mě rozčílilo, jak jste se chystal na tu konferenci v Ostravě. Ano. Já jsem taky z Ostravy, tak mě to možná o to víc naštvalo. Kolik úsilí jste do toho vložil a všeho a nakonec ten Tvrdík to tam takhle teda zničil. No, takže velké díky vám, skláním se před váma. A ta otázka je, kde u nás v Praze je možno jít na hongkongské dim sum? Víte co, to jste mě zaskočila, dim sum nevím, upřímně řečeno. Píšete, tady, chodíte tam s dětma? Ne, takhle, já poradím, tady jsou 2 restaurace, které jako jsem objevil jako čínské. Jedna je, jmenuje se to Panda Pasta, myslím, a je to na Rumunské ulici pod Tylákem. Tam nemají dim sum, ale mají tam vynikající takové čínské knedlíčky, jako plněné různýma náplněma a výborné, jako nemají, jako většina těch čínských restaurací má milion jako těch různých jako jídel, tam mají jich jako pár a je to autentická čínská kuchyně, jako rád tam chodím. A druhou teďka jsem objevil, to se mně myslím Mon House, je to na Letenském náměstí, taková čínská restaurace, která tam má opravdu taky pár, ne všechno, ale pár jako velice naprosto identických jako, nebo originálních, jako, tak to chutná i v Číně. Ale upřímně řečeno, dim sum jsem tady ještě, víte, kde mají dim sum? Vím, kde mají dim sum, ale já tam moc nechodím, protože to je celkem drahá záležitost. Trošku snobárna, jako je, já jsem zapomněl, jak se jmenuje, jako čínská restaurace vedle hotelu Marriott na Starém Městě, kousek od Masarykova náměstí. Ano, restaurace Sia, ano. A tam mají některý dim sum, ale vyloženě dim sum. To je restaurace, která se jmenuje Dim Sum Spot. Jo, kde to... Mají 2 pobočky v Praze a v Brně, jmenuje se to Dim Sum Spot a mají tam jenom dim sum baštičky, jsou teda větší, nejsou úplně malé. Takhle, on je třeba dim sum i na Milady Horákové, tam je nějaký dim sum, ale to není úplně ono. Víte, to není úplně ono, jako je to prostě, jako je to lepší než nic, tak to řeknu. Ale není to úplně prostě dim sum. Kde mají dim sum, jako já nechápu proč, protože dim sum je strašně populární věc. Já třeba jako hodně času trávil v Amsterdamu a tam je pár úplně fenomenálních dim sumových jako restaurací, jo? Jako kdybyste byli v Hongkongu. Ten dim sum je, jako víceméně to není jako čínská záležitost, to je spíš ta kantonská, tam dole ta provincie Guangdong a Hongkong. Chybí mi to, no. Ještě tady byla jedna paní. Tohle jsem na té knížce taky zapomněl říct. Tam jsou situace, kdy Tomáš natáčí 2, 3 šílený reportáže někde v Číně. Pak se přemístí do Afghánistánu, pak jde zpátky do Pekinku, tam prostě ho málem zavřou, on tam vyrve nějaký dveře, letí na Filipíny, kde vypije asi 6 piv a potom jde do nějaký hospody a informuje vás, to je kulinární drahoka. Ne, já lituju jednu věc v té Číně, jako já lituju, že jsem si tam nevzal kurzy vaření. Ne, to opravdu mě to mrzí. Já jsem já teďka se dají v Evropě sehnat různé ty ingredience nebo já to různě potom zájím ty recepty na internetu, není to jednoduchý. Kdyby dneska jel znovu do Číny, první co dělám, že se přihlašuju na kurzy vaření, že to by mi ušetřilo dneska tu práci. Ano. Dobrý večer, já jsem se chtěla zeptat. Dokázal byste srovnat režim v Číně se Severní Koreou, jestli teda ten čínský je zdánlivě svobodnější, nebo jestli je svobodnější? A pak jsem se chtěla zeptat, jestli v čínských městech mohou bydlet lidi v podstatě kdo chce, nebo jestli je tam ta selekce, jako je třeba v té Severní Koreji, kde v hlavním městě můžou v podstatě bydlet, pokud teda já vím, pouze vybraní jedinci. Děkuju. Ty režimy jsou ideologicky jsou úplně řekl bych totožné. A ta Čína se té Severní Koreji čím dál víc přibližuje. Ale je samozřejmě volnější a je 100% hodně bohatší ta Čína. Lidé prostě se mohou volněji pohybovat, mohou jezdit, mají peníze na to, aby jezdili po Číně různě na dovolenou. A takhle, ale je prostě benevolentnější ten čínský režim v tom, že prostě nestřílí ty lidi tak často jako v té Koreji, nebo v Koreji jsou, i když Čína má popraví nejvíce lidí na světě, ale to jsou to většinou podle mě normální kriminálníky, vrahy, korupčníky a takhle. A nemají tam prostě, kromě teda těch Ujgurů, nemají tam ty skutečně koncentrační tábory jako v Severní Koreji. To jsou v podstatě, nechci použít to slovo vyhlazovací úplně, ale prostě ty koncentrační tábory, ta vězení v té Severní Koreji, podle těch lidí, s kterými jsem hovořil, přežije málo kdo. Čímž nechci tvrdit, že v čínských, Čína mučí, mučení je naprosto běžná záležitost, prostě nejenom teda mezi politickými prostě vězni, ale prostě mezi normálními vězni, to jsem snad dokonce dělal i pár reportáží o tom, ale byla ta společnost těch 80. Čína si myslím, že Čína zažila takové ty nejsvobodnější roky právě v 80. 90. letech, jo, a jak říkám, všechno to se daleko zhoršuje po nástupu toho Si Ťin-pchinga k moci. A takže z té Severní Koreji se podstatně přibližuje. Ale ono nebude možné kontrolovat 1,4 miliardy lidí tak brutálním a tak strašným způsobem, jako kontroluje Severní Korea, nevím, kolik tam je, 15, 18, 20 milionů, nevím. Takže to bude trošku těžší pro ty Číňany, ale blíží se k nim. Taky si zbyli. Když se podíváte, to jsou a Čína je velice podobná, já bych řekl, ještě jednomu systému, a to je ruský systém. To jsou oba dva ty režimy považuji za fašistické, a proto zase oni si tak nějak zbyli. No. A ta druhá otázka, promiňte. Jo, do měst, to je taky tam se nemůže přistěhovat každý. Vy tam zaprvé musíte mít důvod se přistěhovat. Musíte, tam se řeší třeba ty obrovské problémy, protože takhle, to byl obrovitý problém, protože tam od těch 90. let do měst přišli 100 miliony lidí za prací. Ale oni tam mají jenom dočasný pobyt. Tomu se říká hajkou. Takhle, trvalý pobyt se říká hajkou. A to je pro ně velice obtížné získat. A když ho nemáte, tak třeba vaše děti v tom městě nemohou do školy. A ti dělníci, co tam chodí za prací, nemají peníze na privátní školy. Když ho nemáte, tak tam nedosáhnete na zdravotní péči. Ale hodně lidí tam takhle ilegálně žije, nebo žijou tam na ten přechodný pobyt, ale prostě nemají tahle privilegia, třeba, že jejich děti nemůžou chodit do školy, nebo že jejich, jak říkám, nemůžou zadarmo k lékaři, nebo prostě nemají zdravotní pojištění. Oni se to snaží změnit, ten systém, aby to bylo trošku A navíc tam potřebujete zaměstnání, tam prostě nemůžete přijít možná na nějaký čas to jde, že se tam prostě přestěhujete třeba na měsíc, na dva, pokusíte se tam najít práci a pak se tam usadíte. Jo? To přesně nevím tyhle detaily, protože vím, že moji známí čínští se třeba stěhovali z Pekingu do Šangaje, ale vždycky tam měli domluvenou práci. Takže ten pohyb je to možný, ale je to obtížný. A ta Čína, vím, že ta čínská vláda, a přiznám se, že to nesleduju, jestli už nějaké kroky v tomhle podnikla, že se tohle snažila trošku ulehčit těm lidem, protože oni se snaží tu populaci stěhovat do měst, protože tam se jim to lépe kontroluje, že jo. Já vám moc krát děkuju za to, že jste přišli. Děkuji, Tomáši, díky.